to, že jsem ve čtvrtém ročníku střední školy, neznamená, že to mám všechno umět! Hej, šprte, poraď mi jedničku. Ne, nech mě bejt, já nemám čas. Hej, šprte, poraď mi jedničku. Ale jasný, kámo. Bioderbální neurologické chování každého sopatomarního jevu zvlášť závisí na dlouholeté zkušenosti. Co? Ale pančonko, měli jsme úkol na straně 48 a 9, cvičení 6, 7, 8. Já jsi prdě? Díky za připomínky, seš frajer! Seš magor, vole, ne frajer. Kousek ochutnat, já jsem si dneska zapomněl doma svačinu. Ne. Vážně? Jo. Děkuju. A nemohl bys mi dát do toho ještě napít? Víš co, nech si to. Díky, jsi kamarád. Jo, ta písemka byla tak lehká, já jsem to napsal jako úplný pán, to by mohla být dokonce jednička, můj splněný sen. Souhlasím, bylo to lehký, ale ta poslední otázka na té druhé straně, hrozně těžký. Cože? No druhá strana. Na druhé straně? Ono to mělo i druhou stranu? Vždycky to má dvě strany. Ne! Ještě k tomu říkali, že tenhle rok bude takový klidný, nic se nebude ze začátku dít, všechno to bude v pohodě, když je to tady vážně super! X mi vyšlo sinus 48 stupňů, to celé na odmocninu z 25, to celé na druhou krát 2,34 lomeno dvěma. Je 5. Počkat, kluci, tam byl nějaký X? Takže nikoho si vyzkoušíme, dneska máme 14.10.2016, což je 14 na Ento. Děleno 16, z toho kosinus alfa a dneska máme krásný 16 stupňů, takže kut! Co? Jako vážně? Jak? You're looking at the grand wizard, warlord, vocal cords so vicious. And I don't have to show riches to pull up, pull off with some bad bitches. And it ain't about chivalry, it's about dope lyrics and delivery. It's about my persona, ain't nothing like a man that can do